Dobrý den, my jsme se minule bavili o kompenzaci pro zlepšení účinníku, kde vlastně jsme se snažili dodáním toho kapacitního výkonu zmenšit jalový výkon a tím vylepšit účinník na 0,95 a případně vyšší podle toho, jaký máme požadavek. Kompenzaci ale můžeme provádět i z jiných důvodů, například zde mám pro vás dnes připravenou kompenzaci podle zvětšení činného výkonu. Může se nám stát, že potřebujeme zvětšit činný výkon v praxi a nechceme předimenzovávat vedení. Přidáváme tedy nějaký výkon přidaný PP. Samozřejmě, že nechceme s tím zase dál zatěžovat síť a zdánlivý výkon tedy musí zůstat stejný před kompenzací i po kompenzaci. To znamená, že se musí zmenšit výkon jalový, aby k tomuhle tomu došlo. Takže si to zase nakreslíme ve fázorovém diagramu. Před kompenzací máme tedy činný výkon P, jalový výkon Q1, zdánlivý výkon, můžeme si ho označit jenom S, a fázový posun Φ. Takže tady jsem si připravila ten základní fázorový diagram. No a teď sem přidám nějaký přidaný činný výkon PP, dejme tomu. No a vidíte, že kdybychom tady vlastně při stejném fázovém posunu to měli, tak tady se zvětší zdánlivý výkon o nějaký přidaný a zároveň by se také zvětšil výkon jalový. To ale nechceme v žádném případě. Tohle to nemůže být, protože to by bylo špatně. Takže chceme udržet stálý zdánlivý výkon. Takže já si sem naznačím takhle kružnicí, kam se vlastně dostaneme. Ten zdánlivý výkon tedy bude zde. Ten je stejný, jako byl předtím, no ale vidíte, že jalový výkon musí být teď menší, Q2, a jak toho dosáhneme? No zase musíme tedy přidat nějaký kompenzační prostředek, který nám dodá kapacitní jalový výkon k tomu, aby se zmenšil ten výkon induktivní původní. My už bychom tady neměli jenom Q1, ale měli bychom Q1 plus QP, že jo? S tím, jak vlastně se nám tady posunul ten zdánlivý výkon za cenu toho, že musí zůstat samozřejmě stejný, máme i jiný fázový posun, φK. Jediný problém teď při tom výpočtu je asi, že my ten φK neznáme. Takže pokud bychom vlastně řešili zase z těch trojúhelníků, tady bychom si zase udělali původní trojúhelníček a můžeme si napsat, že kosinus účinník toho v tom původním stavu je tedy P lomeno S, to známe z trojúhelníka výkonu a i vlastně z tohohle toho fázoráku. No a jak to tedy bude vypadat pro účinník po té kompenzaci, po dodání toho jalového kapacitního výkonu. Tak to máme ten zelený trojúhelník, že jo, a vidíme, že to je P plus P
PP/S. No a když bychom si tady pohráli s tím původním trojúhelníkem a s tím trojúhelníkem zeleným, tak bychom zase dostali vztah stejný nebo obdobný, lépe řečeno, jako předtím. Jenom tady budeme mít P+PP minus prostého činného výkonu, jako jsme měli minule. A zase tady bude tangens fi minus tangens fi k. Takže tady používáme tento vztah. Jednotkou opět volt ampér reaktanční, neboli var, nebo pokud dosadíme ty činné výkony v kilowatech, tak nám tohleto vyjde v kilovarech. Takže vidíte, že na tom není nic těžkého. Zkusíme si zase spočítat příkládek. Takže budeme mít stroj, který má příkon 60 kW v současnosti a účinník, dáme si zase třeba těch 0,6, ať se tolik nenadřeme, a chceme připojit ještě odběr PP 10 kW stejného účinníku. Prosím, musí tady být vždycky stejný účinník, jinak by to nefungovalo. No a chceme zjistit, jaký potřebujeme jalový kompenzační výkon k tomu, abychom nemuseli předimenzovávat přívod. Takže spočítáme si zdánlivý výkon, což je vlastně činný výkon lomeno účinníkem, tedy těch našich 60 kW lomeno 0,6, velmi jednoduché, dá nám to 100 kV/A. No a účinník před kompenzací máme zadaný. Po kompenzaci bude S stejný, 100 kV/A, ale činný výkon bude P+PP, což bude těch 60 plus 10, tedy 70 kW. Takže účinník po kompenzaci kosinus fi k bude činný výkon po kompenzaci, to znamená ten původní s tím přidaným, lomeno výkonem zdánlivým, což máme 70 lomeno 100, zase můžeme spočítat velmi jednoduše, bez kalkulačky, 0,7. No a teď už si jenom tedy spočítáme tangenty, takže ke kosínu 0,6, tangens fi jsme tu už jednou měli, to je ta 1,333. Po kompenzaci tangens fi k bude 1,02. Zkuste to dát se mnou do kalkulačky. No a kompenzační výkon spočítáme podle toho vztahu, který jsme tu měli před chvilkou. Původní činný výkon plus ten přidaný, takže celkový. A teď tady máme rozdíl těch dvou tangensů. Nebo tangent. Takže tady mám 70, 1,333 minus 1,02 a dostaneme
Když to spočítáme, dostaneme 1 jalový výkon. Tak, jednotkou bude v tomto případě kilovar. Takže tohle je váš úkol, tohle to dopočítat velmi jednoduchý. Děkuji.